Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a toto je pořád Show and Tell, kde vám ukazují karty, které mi přišly do sbírky nebo které nám přišly na prodej pro náš web absolutcardcollector.cz. A dnes se podíváme na něco, na co se hodně těším, a to jsou nové karty do mé sbírky Conora McDavida. A jak víte, tak se hlavně soustředím na levnější kousky, jako paralelky hlavně. Hlavně paralelky, inserty a podobně. Ale na konci mám jednu kartu, kterou jste mohli vidět na mých sociálních sítích, takže na to se těším nejvíce a dám tu kupičku úplně bokem a budu vám postupně představovat, co mi tady dorazilo. A tady je Conor McDavid na letošních MVP Silver Script z breaku Before and After insert, potom z nových Tim Hortons, tenhle photo finish. A tohle jsou také nové Tim Hortons a Gold Etching. Už nějakou dobu dělají tyhle karty a vypadají dost dobře. Celé zlaté, každý rok je to trošku jiné, ale vypadají fajn. Potom tu máme insert z Alurek, City Sally. Tahle zajímavá karta, a to jsou yes, Extended francouzská varianta. Tady to máte napsáno. Ty extended jsou fajn, že tam jsou ti hráči v těch All-Star dresech. Tak, dále tu mám metalky, které jste mohli vidět už včera u karet, které mám nově na prodej. A tohle jsou paralelky Spectrum na té kameře, na tom světle to jde trochu více vidět. A já mám vlastně tu základní a potom tu All-Star, a ten subset All-Star. Je tam stejný záběr jako a to je Extended a potom tady Blue Spectrum, ty jsou z Blastru, už mám, tu základní už mám. A takže mám obě dvě karty, vlastně základní Spectrum a Blue Spectrum. A teď asi budu, nevím, jestli se mi podaří někdy sehnat nějakou limitovanou, protože tady ta série je docela hodně drahá. Teď mým oblíbeným sériím, OPG, pro ní je OPG Platinum a to je insert Best in the World. Jsem zjistil, že tady má kdyby takovou kaňku. Z toho efektu mě dosti mývají, takže začím si kartu nechám, pokud by se v nějakém lotu objevila další, tak to asi vyměním. Ale hlavně na kterou kartu jsem se těšil, je tahle Sunset paralelka z posledních platinumek. Vypadá fajn, takže už nějakou malou pomalu skládám, ale ty platinum paralelky McDavida také hodně vyletěly na ceně. Tak uvidím, snažím se něco i vytáhnout. Tak a teď tu mám karty z mé oblíbené série, kterou teďka hodně vychvaluju, a to je OPG letošní. Měl jsem vlastně u Martina Šupiny Top 4 Collectors Group Breaks a tam jsem koupil Edmonton. Vyšlo to super a byly tam fajnové karty, takže a něco málo jsem i otevřel a zbytek dokoupil, tak se mi to takhle sešlo. Takže řadová karta, subset League Leaders, druhý subset League Leaders a třetí subset je Season Highlights, takže v tom základním setu basecard 3 subsety jsou 4 karty. Potom se zadařila retro varianta McDavida a blue paralelka, tuhle jsem již koupil na eBay, Season Highlights subset. A u Martina se ještě zadařilo tohle ESO playing cards. A ty nejlepší hráči jsou na ESek, vlastně je tam Matthews, Ovečkin, McDavid a asi Crosby. No a poslední je karta, kterou jsem vytáhl z boxu, kde byl i Cole Caulfield na Prism Preview, na Platinum Preview Red Prism, to se prodalo u nás na webu. A tady je tahle kráska, nová paralelka od UPG od letošního roku, je to Neon Green Border a já nevím, to má do 50, takže to bylo v boxu OPG, který stojí nějaký 1900, karta se pohybuje kolem 50 až 80 dolarů, takže tohle já třeba mám rád, jo, ty prostě vzácný paralelky, to jsem rád, že tu hodnotu to má. Takže tahle krasavice se mi podařila vytáhnout,
Je to až k podivu, za ty roky jsem nic pořádně nevytáhl. A moc štěstí jsme jako ani neměli, ani co se týče absolutu. No, pár výjimek. A teď se mi v poslední době daří, takže to tady zaťukám. A hlavně v breaku právě u Martina Šupiny, kdy jsem dokoupil, měl jsem jednu osobní pozici a na absolut jsem dokoupil dalších 10, aby se rozebral balíčkáč u Martina, kde byly mimo jiné i 3 balíčky 15, 16 no, Connorovy roky sezony Series 2. A tak jsem si říkal, že 10 týmů no, vlastně vezme absolut a jeden mám já a byl to random, takže jsem si říkal, že je docela šance, že když padne Edmonton, že bych se vzal na tu jednu osobní pozici, ale že tam jsou teda 3 tyhle balíčky, ale že tam většinou nic nebývá. No a jak jste mohli vidět, tak ono bylo a ze 3 balíčků a Series 2 padla tato krasavice a tak vám tedy představuji Young Guns Canvas Conora McDavida. Nádherná karta. I dříve jsem se bavil, myslím, s Davidem Šrámkem, že by to chtělo nějakou Young Guns, aby ta sbírka nějak stála, že jsem to asi prováhal, nicméně, že se mi možná Canvaska líbí o trochu více. Takže se podařilo takhle ohromný štěstí a obrovská radost pro kartu jsem si jel. Mohli jste vidět taky na internetu osobně za Martinem až do Zlína. A takhle jo, vyndám aspoň z toho magnetu, protože stejně ji budu skenovat. A síla těchto canvas karet je v tom, že jsou ve špičkovém stavu. Já jsem se díval, vlastně když se ta karta vytáhla na eBay, tak v nabídce byla jedna, která nebyla gradovaná a byla za skoro stejnou cenu a je gradovaný Beckettem na 9,5. Cenově to vycházelo taky stejně, kolem nějakých 15 000 dolarů, takže už vlastně ta roll karta se předpokládá, že pokud tam není nějaká vada, nějaký škrábanec nebo tuklej roh, tak většinou jsou ty ve špičkovém stavu, takže tahle zůstane v magnetu. Já jsem ji od Martina i se samolepkou jejich skupiny, ale a nejsem moc fan do těch samolepek, Martinovi jsem to říkal, že jsem ji sundal. Myslím si, že to, že ta reklama na ty Grubreakové skupiny tady udělá třeba na stojanech nebo něco, nemusíme lepit. A magnety nicméně, tohle je přímo ten magnet, kterým jsem ji dostal od Martina a žádná stopa tam není, takže aspoň, že tak. To jsem ale odbočil, takže tady máme tuhle krasavici Young Guns McDavida. Moc se těším, až si ji přidám do sbírky na absolutu a trošku tam promíchám ten ročník 15-16 mezi ty roky karty, přidám tuhle tu nádheru a těším se, až tam vyskládám duhy vlastně hlavně těch OPG a metalek a nějakou platinku. Ještě tam mám resty z minula, takže my si dáme soutěžní otázku a můj dotaz zní, kterou kartu byste měli radši, jestli Young Guns Canvas nebo klasickou Young Guns Conora McDavida. Tak jo, já se na vás budu těšit u dalších videí, již teď vám mohu slíbit, zítra by měly být, tuším, teď jsem zase malinko měnil ten program, nové karty na přeprodej, protože kluci, co nám poslali už již dříve, tak na to čekají, tak udělám průřez třeba od více lidí najednou. A také by do konce týdne měly dorazit premiéry, máme pouze jeden box na ukázku, víc jsem toho nebral, ono ani nebylo toho moc k dispozici, jestli jste viděli, takže si mrkneme na jeden box, doufám, že se podaří. A rozděláme si Blaster OPG a Blaster Series, aby jsme se podívali, jak jsou plněné. A je tam i Retail OPG, takže vy, co jste hodně schánili OPG u nás na webu, je ještě dost, ale scháníte třeba ty lepší, třeba ty retra a inserty a podobně, tak doplníme i tuhle nabídku. Takže se těším na další týden na spoustu nových videí. Budu se teda těšit na vás i na vaše komentáře. A nezapomeňte dát like a hlavně odběr, ať nám stoupají odběratele. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.